Milé dámy, vážení pánové, já dovolím si přerušit 5 hodin, takže začneme s přednáškou. Já vás vítám na půdě Ústavu pro studium totalitních režimů. Mé jméno je Jan Weisskebr, jsem tady odborným pracovníkem. Tady jste mladík vedle mě, je Petr Kaňák, můj spolužák už od studií. My už se léta mnoho let zabýváme tématikou německého represivního aparátu, jak už protektorátu Čechy a Morava, tak s tím přesahem tedy u těch dalších částí okupovaných území i samotného Německa. Ten svůj výzkum jsme před, vlastně už to jsou rok a půl, řekněme, 2 roky, završili vydáním této knihy Zasnícím plnou silou, Zielkar und Kraftvoll, německy. Ta shrnuje tu problematiku právě nasazení německého policejního aparátu při okupaci českého pohraničí a vnitrozemí v letech 1938 až 1939. Vlastně tady z toho našeho projektu vychází dnešní přednáška, kterou jsme si tak mezi sebou rozdělili, budeme se střídat u toho. Abych nezdržoval, rozdělili jsme se na 3 takové větší části. V prvním představíme vůbec ten potlačovací aparát, samozřejmě ve stručnosti, protože na to tady není čas, to by zabralo minimálně celou hodinu, kdybychom se tomu věnovali nějak podrobněji. V té druhé se budeme věnovat okupaci československého pohraničí a pak té třetí rozbití toho okleštěného Československa, okupaci vnitrozemí. Pak ještě takový epilog si dovolíme přiložit k tomu, ve kterém se budeme věnovat obecně problematice Einsatzgruppen potom při nasazení v okupované Evropě. Já tedy nebudu zdržovat, začneme rovnou tím potlačovacím aparátem nacistického Německa. Snad jen na úvod, jak říkám, budu to schromat stručně, relativně. Potlačovací aparát Třetí říše měl pod svými křídly, stál se to v průběhu 30. let, říšský vůdce SS Heinrich Himmler. Tu personu vám asi nemusím příliš představovat. Tento relativně nápadný obrýlený muž prokázal v tom tvrdém konkurenčním prostředí Velkoněmecké říše poměrně značné schopnosti a dokázal uzurpovat na svých politických konkurentech tu výkonnou moc, tu policejní moc. S tím, že už vlastně od 20. let zastává tu funkci říšského vůdce SS, tak on postupnými kroky v průběhu 30. let ovládl nejprve policii tajnou Bavorsku, posléze v dalších zemích a vyvrcholil to získáním Pruska, čili největší německé země. Celý ten proces je završen v roce 1936, kdy se stává náčelníkem německé policie u říšského ministerstva vnitra, čili on není ministr vnitra, nicméně celá vlastně policie podléhá právě tomuto muži, teda mimo jiné, on samozřejmě má i další funkce, další kompetence. Co to vlastně ta policie německá v té době, co to vlastně představuje? Ona v řadě ohledů vychází z těch fungujících institucí Výmarské republiky, nebo ještě řekněme starších, císařského Německa, leč Himmlerovi se podařilo vytvořit dvě věci. Jednak tu policii dokázal centralizovat, ona předtím byla rozdrobena do těch jednotlivých zemí, on to dokázal centralizovat do jediné velitelství v podstatě sám pod sebe. A zároveň dokázal rozšířit o další mnohem překračující pravomoce. Čili dosah té policie v průběhu třetí říše byl pochopitelně nesmírně větší než v těch předchozích období. Ta základní struktura je práce následovně, já jsem to tady vypsal, ty termíny jsou úplně jednoduché, nicméně takhle asi zhruba. Bezpečnostní policie, to je taková ta neuniformovaná policie, v úvozovkách neuniformovaná samozřejmě, ti muži se mohli objevit v uniformách, ale jsou zavřeni v kasárnách, chodí často v civilu a tak dále. Ta se dělí na dvě základní složky. Tou první je tajná státní policie, to je ono proslulé gestapo, asi nemusím více představovat, je to ta neblaze proslulá exekutivní složka německé policie, čili ta potírá především ty politické delikty, v uvozovkách politické, čili potírá odpůrce, ať už skutečné či potenciální nacistického režimu, zároveň samozřejmě jí do značné míry podléhá řešení židovské otázky a tak dále.
kriminální policie, v jejím čele stál v průběhu celého toho času Miller, Hans Miller, tuším, že jo? Heinrich Miller. Miller od gestapa se mu říkal, že to je jedna z takových nejzáhadnějších postav třetí říše, minimálně v tom policejním aparátu. Jeho konec je rovněž nejasný. Takže tento člověk vlastně tu policii tajnou šéfoval po celou tu dobu, až do roku 1945. Vedle toho zde působí kriminální policie. Její geneze je samozřejmě delší, vychází právě už z těch institucí Výmarské republiky, respektive ještě starších, leč Himmler jedna, která centralizuje a zároveň dává nové úkoly. Čili kriminální policie už neřeší pouze a jenom kriminální delikty, ale různým způsobem se zapojuje i do právě té persekuce různých odpůrců nacistického režimu. Například takové ty velkorazie, takové ty pátračky to provádí právě tady ta kriminální policie. V jejím čele po dlouhou dobu působil Artur Nebe, to je velmi zvláštní postava, on na jednu stranu působil jako to starší než ty ostatní, starší policejní úředník, působil například v rámci Einsatzkommando na východní frontě, kde jeho muži vyhladili několik desítek tisíc Židů a dalších osob. Nicméně poté se zapletl do atentátu na Hitlera a byl popraven po jeho neúspěchu. Celé této bezpečnostní policii pak velí vám jistě dobře známý Rainer Heydrich. Je to člověk, který můžeme považovat za pravou Himmlerovu ruku. On dokázal právě tady z tu kriminální bezpečnostní policie zase ještě víc centralizovat. Obě dvě ty složky sloučil. Později ještě s tou bezpečnostní službou, které za chvilku promluvím, do takzvaného hlavního říšského bezpečnostního úřadu, to je ono nebrze prosuje RSHA berlínské, čili dochází, dá se říct, zahrnutí veškerých těch neuniformovaných složek pod jeho pravomoc. Ta bezpečnostní služba říšskou CSS je zcela nová instituce, která vznikla na začátku 30. let jako stranický derivat NSDAP, čili nebyla to státní složka, byla to vlastně stranická. Samozřejmě po uchopení moci v roce 1933, tak postupně dochází k jejímu postátnění a ona se stává jakousi hlavní zpravodajskou složkou nacistickou německou stranickou, myslíme, ale pak už tedy státní. Samozřejmě jsou tady další konkurenční různé zpravodajské služby a službičky, nicméně postupem času vlastně získává dominanci i na poli poměrně hájeného vojenského zpravodajství a tak dále. Opět šéfem byl Rainer Heydrich, ten ji vlastně založil a až do své smrti i řídil. Jeho nástupcem se později stal Ernst Kaltenbrunner, Rakušan, který už tady, byť samozřejmě nadále byl mocným mužem, zdaleka nedosahoval těch té pověsti a těch schopností Rainera Heydricha, těch obávaných metod. Tady to by byla taková základní charakteristika těch neuniformovaných složek. Uniformovaná policie, ta kasernovaná, respektive ta chodící zásadně v uniformách a vykonávající tu běžnou službu, se nazývala pořádková policie, Ordnungspolizei. A ta se dále členila na ochrannou policii, ta takzvaná Schutzpolizei, Schupo. To byly útvary zavřené v kasárnách, přibližně ve velikosti praporu, ale i menší dle potřeby, a byly nasazovány při takových těch větších operacích, při větších zásazích. Zároveň ještě existoval derivát Schupo der Gemeinde, obecní policie, a ta prováděla tu běžnou rutinní činnost ve větších městech. Na venkově pak působilo četnictvo žandarmerii. To už samozřejmě bylo poměrně decentralizované, ty služebny její tak čítali maximálně několik lidí. Abych vám to trošku přiblížil, pokud v tom nemáte úplně představu, co každý udělat, pokud sledujete českou televizi občas, když tam něco občas dávají, tak například říšní města pražského, tam pobíhají taky ty černí policisté, tak to je ta policie, a pak zase četnické humoreské, tam jsou ty zbraní, tak to je četnictvo. Tak zhruba takhle to vypadalo i v tom Německu. Takhle to rozdělení zhruba vypadá.
Samozřejmě pod pořádkou policie se postupně dostaly i další složky, ať už hasiči, protiletecká policie a tak dále, celá řada. Takže nakonec se z nich stala vlastně nejpočetnější policejní, nebo řekněme uniformovaná složka, když vynechám tedy armádu nacistického Německa. V jejím čele stála další zajímavá a poměrně známá osobnost, to byl Kurt Dalíge. S tím jménem jste se mohli setkat poté, co nahradil zemřelého Reinharda Heydricha na postu zastupujícího říšského protektorátu, čili i on se objevuje v protektorátu, je tady jistý čas, v té, dá se říct, nejvyšší funkci, a po válce zde byl i popraven. Takovou tu třetí složkou, kterou my zahrnujeme mezi potlačovací aparát, jsou jednotky Totenkopfverbände. Je to jeden z těch derivátů ozbrojených útvarů SS, které později jsou sloučeny do jednotek Waffen-SS. Tady ty svazy umrčí hlav, jak se občas překládá, no, ten překlad není úplně hodný, ale je ustálný relativně, tak sloužil primárně k ostraze koncentračních táborů v nacistickém Německu. Co to byly koncentráky, asi je zbytečné představovat, to určitě všichni tušíte. Právě tyto jednotky ovšem se později stávají takovou operační zálohou, kterou může Himmler disponovat pro případ různých zvláštních událostí, jako jsou ku příkladu právě tady ty zabezpečování té expanze nacistického Německa. Čili jak vlastně při okupaci pohraničí, tak při okupaci vnitrozemí českého působí zvláštní síly tady ty útvary SS Totenkopfverbände, vytvořené právě z těch ostrah koncentračních táborů, kde hlazují se rezervisté pro změnu. A v jejím čele stál muž, který se jmenoval Theodor Eicke. Theodor Eicke, toho můžeme považovat také asi otce německého systému koncentračních táborů, i těch jednotek ostrahy koncentračních táborů. Byl to člověk, který díky své, bohužel, takové té organizační schopnosti dokázal z těch koncentráků udělat stabilní, takový jako konstantní pevný systém na potírání až likvidaci nepřátel nacistického Německa. Jeho ambice byly větší, on neustále toužil potom být vojenským hrdinou a do všech těchto akcí se osobně pouštěl. Nakonec se mu to stalo osudné, v roce 1943 byl zabit na východní frontě v čele divize SS Stauhotenkopf-Charkova. To byl takový základní přehled těch jednotlivých policejních složek, se kterými se jako budeme my potkávat právě při okupaci českého pohraničí a vnitrozemí. Čili hned na to navážeme, Petr na to naváže a představí vám, jak to vypadalo v okupovaném pohraničí, při okupaci pohraničí. Dobrý večer. Já než se zmíním o okupaci československého pohraničí, zmíním nasazení bezpečnostních složek německých, které tomu ještě předcházelo. Protože to, co my tady budeme s Honzou rozebírat podrobně, se událo v letech 1938 a 1939, které byly bohaté na řadu událostí ve střední Evropě. Jednou z těch událostí, která předcházela okupaci československého pohraničí, byl Anschluss Rakouska. Je to událost, kterou tady předpokládám nemusím podrobně představovat. Jednalo se vlastně o rychlé obsazení, o vojenské obsazení Rakouska před plebiscitem, který vypsal rakouský kancléř Kurt Schuschnigg na 13. březen 1938. V tom plebiscitu tedy šlo o to, že se měli rakouští občané vyjádřit, jakou formu, řekněme, vztahu nebo samostatnosti a vůbec vztahu k Německu si představují, což se v Berlíně příliš nehodilo, protože nacisté se obávali jaksi negativního výsledku. Proto Hitler rozhodl o rychlé obsazovací akci, která se měla uskutečnit počínaje 13. a 12. března 1938. Rychle na ní reagoval zejména Wehrmacht, který vytvořil improvizovanou armádu sestávající ze dvou armádních sborů a jednoho tankového. Téhle akce se účastnily také policejní složky, které ji měly zajišťovat. Když se podíváme na tuhle strukturu, kterou tady Honza nastínil,
Začneme tedy od té bezpečnostní policie. Bezpečnostní policie a také bezpečnostní služba, víme tedy bezpečně, že se v Rakousku účastnili, nicméně vzhledem k jejich tajnému charakteru se nezachovalo příliš, alespoň tedy k této akci, příliš konkrétních informací. Víme, že Himmler s Heidrichem připravili takzvaný zvláštní úkol Rakousko pro Sicherheitsdienst, který v podstatě dostal za úkol vyhledávat protivníky nacistického Německa, zabavovat jejich písemnosti. Týkalo se to jak levicové, tak třeba i pravicové opozice. Víme, že Sicherheitsdienst ve Vídni zabavil desítky tisíc stran spisů třeba židovských náboženských obcí, opozičních skupin a tak dále. Pro historii okupace českých zemí je třeba zajímavá kapitola, kdy pravděpodobně Horst Böhme, kterého znáte jako pozdějšího velitele bezpečnostní policie protektorátu Čechy a Morava, hlavně v souvislosti třeba s Heidrichiarou a Lidicemi, fyzicky zlikvidoval jednoho z vůdců protihitlerovské opozice von Kettelera ve Vídni, pravděpodobně ho utopil ve vaně. Takže takovéhle akce se odehrály ze strany bezpečnostní služby na rakouském území. Tajná státní policie se obsazení účastnila, vytvořila na rakouském území potom svoje služebny. V jedné z nich se objevil třeba Otto Rasch, o kterém budeme neustále v několika případech ještě mluvit dále jednak při popisu okupace Československa, ale třeba při další historii operačních skupin. Podstatně výraznější nasazení se týkalo pořádkové policie. K tomu se zachovala řada dokumentů, v naší knize jsme její nasazení podrobně popsali. Ve stručnosti se dá říci, že se zúčastnila v podobě 4 pochodových skupin. Ty pochodové skupiny se podle všeho připravovaly na možnost zásahu v Rakousku již několik měsíců dříve, kdy Heidrich s Himmlerem připravovali pořádkovou policii na pod takovým krytím na velikou přehlídku, takže ten případný nástup do Rakouska byl v podstatě připravován. Pořádková policie se zúčastnila v počtu zhruba 17 000 mužů, jednalo se tedy o rozsáhlý zásah, který měl ve spolupráci s těmi omezenými jednotkami Wehrmachtu v podstatě zajistit co nejrychleji rakouské území a ovládnout jej podle potřeb nacistů. Jednotky SS se zúčastnily taktéž, když jsem hovořil o tom motorizovaném nebo tankovém sboru, který byl vyslán jako na čele Wehrmachtu, jednotek Wehrmachtu do Vídně, tak tam se zúčastnil motorizovaný pluk Leibstandarte SS Adolf Hitler. A z těch jednotek SS Totenkopfverbände se zúčastnil první pluk s českým názvem Oberbayern, což byl vlastně strážní pluk koncentračního tábora v Dachau, který tedy byl geograficky nejblíže, vzhledem k tomu, že byl dislokován nedaleko Mnichova. Tenhle pluk měl vlastně za úkol ochranu dálnice, po které ta Leibstandarte SS Adolf Hitler projížděla směrem na Vídeň. Ještě takových pár zmínek o roli Heinricha Himmlera. On právě ty svoje bezpečnostní složky, nebo sobě podřízené bezpečnostní složky, nasadil v Rakousku velmi aktivně. On na to měl vlastně i určitý osobní záměr. Himmler byl velmi aktivní, dokonce ještě před příjezdem německých jednotek se objevil 12. března ve Vídni. O několik dní okamžitě zase vítal Hitlera v Linci. On totiž se tou svojí aktivitou snažil nahradit nebo vymazat některé neúspěchy SD, ke kterým došlo o několik týdnů předtím, kdy třeba při aféře, při které byl odstraněn velitel pozemního vojska, generál von Fritsch, jak si se ukázalo, že Sicherheitsdienst nasadil proti tomuto generálovi vyfabrikované skutečnosti a jak si Himmler měl velmi špatnou pověst, aspoň pro tento okamžik, přímo u Adolfa Hitlera. Takže to nasazení v Rakousku a Himmlerova aktivita mělo i takovéto osobní pozadí. Tak jestli můžeme přepnout na rok 1938 a československé pohraničí. Už jsem říkal, že nasazení v Rakousku mělo improvizovaný charakter, nicméně nasazení bezpečnostních složek, které by postupovaly v stylu Wehrmachtu, se stalo nedílnou součástí vlastně
prakticky každé německé útočné operace, a to jak v tom předválečném období, tak zejména i v tom období válečném. Přímo zde při přípravě operačního plánu Zelený se počítalo také s nasazením operačních skupin bezpečnostní služby pořádkové policie a svoji roli tam hrála také otázka SS. V téhle době se vlastně těmi hlavními silami pro nasazení těch operačních skupin staly zejména bezpečnostní policie a bezpečnostní služba a pořádková policie. SS díky tomu, že jejich pozice nebyla ještě přesně zcela stanovená a definovaná, hrály spíše takové druhé housle a Himmler je dokázal nasadit ad hoc, prostě podle potřeby, tak jak dokázal nějakým způsobem využít situace. Takže ti, kdo byli připravováni na ozbrojený střet s Československem, to byla hlavně bezpečnostní služba a gestapo, které již v průběhu léta 1938 na nejvyšší úrovni, to znamená mezi jedním z vedoucích představitelů úřadu gestapa, Wernerem Bestem, a šéfem jednoho z úřadů bezpečnostní služby, Heinzem Jostem, vyjednávali, kdo vlastně bude mít hlavní úlohu při napadení Československa z pozice gestapa nebo bezpečnostní služby. Heydrich prosazoval tedy především bezpečnostní službu, protože tvrdil, že jaksi ten gestapo by mělo převzít hlavně tu represi na území Německa, při nasazení v zahraničí preferoval zejména Sicherheitsdienst. Nakonec to dopadlo trošičku jinak. O nasazení Sicherheitsdienstu v pohraničí nemáme příliš mnoho zpráv, víme tedy, že se tam jejich důstojníci aktivně účastnili. Z těch bezpečnostních složek, z bezpečnostní policie víme zejména o činnosti právě gestapa, které bylo nasazeno v řadě operačních skupin, nebo ve dvou operačních skupinách. Když se budeme tedy věnovat především tomu gestapu, musíme zmínit, že už se tady objevuje ten slavný nebo nechvalně proslulý termín operační skupina, nebo v tom německém originále Einsatzgruppe. Pro nasazení proti Československu, kde se nejprve počítalo tedy s obsazením celého území Československa, byly připravovány dvě skupiny. Oni nejprve měli krycí jméno operační skupina K, operační skupina L, a byly připravovány v Drážďanech a ve Vídni. Nakonec tedy se prosadil takový spíše otevřený název, logičtější název, kdy vznikla operační skupina Drážďany a operační skupina Vídeň, a takto v podstatě vešly do československých dějin. Kdo stál v jejich čele? V čele té drážďanské skupiny, která byla mnohem větší než vídeňská, měla zhruba 500 mužů pro to ostré nasazení a zhruba 100 mužů zálohy, stál šéf 3. úřadu bezpečnostní služby, který byl zaměřen na zahraniční zpravodajství, a to byl Heinz Jost. Naproti tomu ta vídeňská skupina, ta byla vedená Walterem Stahlekrem, což byla osoba, o které jsme nedávno publikovali v Terezínských listech takový medailon. Byl to člověk, který v podstatě vzešel z akademických kruhů, byl to takový typický mladý důstojník, byl pouhé 3 dny mladší než Heinrich Himmler, byla to přesně jeho generace. Byl to člověk, který už s prací proti Československu měl nějaké zkušenosti jako šéf řídící úřadovny gestapa ve Bratislavi a byl v podstatě nejvíce nasazovaným mužem z celé historie operačních skupin. Je docela zajímavé, že to byl právě Jost, který potom na východní frontě v čele operační skupiny A nahradil Stahlekra, který jaksi podlehl zraněním způsobeným v boji s partizány. Tyhle operační skupiny byly připraveny k nasazení. Stahlekr tedy byl v takové početní nevýhodě, ale vzhledem k tomu, že měl obsazovat jaksi méně rozsáhlá území v jižních Čechách a na jižní Moravě, měl k dispozici pouhých 100 mužů. Jejich nasazení se týkalo vlastně několika oblastí. V první řadě měly tyto operační skupiny zasáhnout proti protivníkům nacistického režimu, o kterých vlastně byly sbírány údaje do kartoték a nejrůznějších seznamů. Pro případ nasazení v Československu byl vytvořen takzvaný zvláštní pátrací seznam, který, pokud se nepletu, se nezachoval, pouze víme, že
jaksi existoval a v některých zprávách o zatčení se vlastně přímo jejich autoři odkazovali na takovýto seznam. Operační skupiny měly dále vlastně konfiskovat třeba majetek protivníků, zabavovat jejich písemnosti a tak podobně. K tomu nasazení došlo následujícím způsobem. Operační skupiny se rozdělily do oddílů, které měly následovat Wehrmacht, který začal po podepsání Mnichovské dohody obsazovat jednotlivá okupační pásma. To znamená, jejich nasazení počínalo 1. říjnem u toho prvního okupačního pásma až do jaksi první dekády říjnové, kdy docházelo k obsazování toho pásma 4., později 5. Ve stručnosti, jak byly ty operační skupiny rozděleny, když to vezmu od západu, operační skupina Drážďany obsazovala města, jako bylo Stříbro, Cheb, Karlovy Vary, Chomutov, Ústí nad Labem, až přes Šumperk, až po Opavu. Operační skupina Vídeň se potom zaměřila na ty části československého území, které se nestaly součástí říšské župy Sudety, ale byly přičleněny třeba říšské župě Dolní Podunají, Horní Podunají nebo Bavorská východní Marka. Takže tam došlo k obsazení Mírska, Českého Krumlova, Znojma, případně Nové Bystřice. Co se týče výsledků operačních skupin gestapa, nemáme k dispozici nějaké sumární údaje. V podstatě je to zhruba podobné jako v některých případech zatýkacích akcí třeba z doby protektorátu, pouze se odhadují určitá čísla. Tady se hovoří zhruba o 10 000 lidech, ačkoliv tento údaj není nijak možné verifikovat. Existují různé dílčí přehledy, například pro operační oddíl, který obsazoval Karlovy Vary a působil zde, tak vlastně víme, že zhruba do konce října zatkl něco přes 460 osob. To zatýkání pokračovalo ale i nadále, takže zhruba někdy do prosince se jednalo zhruba o 1000 zatčených. Co se s těmi zatčenými stalo? Operační oddíly měly za úkol je zajistit a případně předat do kázeňských trestních zařízení v Německu, kde tito lidé měli být podrobeni určité prověřovací proceduře. Ta procedura byla dokonce prodloužena asi ze 4 týdnů na, myslím, že 10, tak, aby jaksi gestapo mohlo prověřit, očekávalo, že jaksi těch zatčených bude spousta, takže aby gestapo mohlo dále prověřit a případně je dále převést do koncentračních táborů neboli na ně uvalit ochranou vazbu. Při tom zatýkání se operační skupiny bezpečnostní služby a gestapa opírali také o spolupráci s jaksi zemlejnovci, s příslušníky sudetoněmeckého Freikorpsu nebo dobrovolné ochranné služby a v některých případech i samo gestapo jaksi označovalo tuto spolupráci za nevýhodnou, protože si právě příslušníci Freikorpsu nebo té ochranné služby v řadě případů se svými spoluobčany vyřizovali účty a v některých případech se dokonce i pletli do práce gestapa a vykonávali některé razie a zásahy své volně. Operační skupiny bezpečnostní služby a gestapa na konci prosince potom přešly, nebo byly přeměněny, ne na konci prosince, na konci října 1938 byly přeměněny na stálé služebny a tohle bych možná měl podtrhnout, to byla běžná praxe, která se týkala dalších a dalších nasazení v době války nebo třeba ještě v březnu 1939. Z operačních skupin se vždy stala, nebo téměř vždy, stala nějaká stálá služebna gestapa, část personálu zůstala na místě, případně zbytek těch nasazených příslušníků gestapa se vrátil se zpátky do svých původních působišť. Tak tomu bylo i v československém pohraničí, kde vznikla řídící úřadovna gestapa v Liberci a potom úřadovny v Karlových Varech, v Opavě a v Ústí nad Labem. Co říci k kriminální policii? Její nasazení bylo rozsahem, ať už se to týkalo jednotlivých skupin, případně rozsahem nasazených mužů a vozidel, mnohem menší, bylo v podstatě minuciózní a byla to
byl to jenom pouhý stín, který šel za těmi operačními skupinami. My jsme se věnovali na několika málo stranách, protože z hlediska té represe nebo toho nasazení německé kriminální policie bylo skutečně marginální. Naproti tomu nasazení policejní brigády Kerner, neboli pořádkové policie, to byla síla mohutná, kterou nebylo možné přehlédnout. A to z několika důvodů. Jednak tyto pánové byli tedy uniformováni, pohybovali se v sevřených celcích, ale já se k tomu ještě dostanu, věnovali se i různé propagační činnosti, což v podstatě byla ze strany toho bezpečnostního aparátu činnost velice žádoucí. Nasazení policejních sil, sil pořádkové policie, bylo taktéž dopředu připravováno a v podstatě jedno z těch men, které je tady velmi důležité, to byl plukovník Rudolf Kerner, se potom zapsalo do dalších a dalších dějin operačních skupin nebo i třeba potom protektorátu Čechy a Morava, protože tento člověk se podílel jak na tom zářijovém obsazování, tak potom i na tom březnovém a po určitou část byl také velitelem pořádkové policie v protektorátu Čechy a Morava. Byl to důstojník, který nakonec působil také jako vyšší velitel SS a policie ve Vídni. Zkrátka dobře, byl to pořádkový policista, který se v té hierarchii Třetí říše nebo toho bezpečnostního aparátu dostal dosti vysoko. Policejní brigáda Kerner byla, alespoň jak to vypadá podle našich výzkumů, nebo hlavně podle Honzových výzkumů, nejvyšším útvarem, který byl nadřízen pravděpodobně všem nasazeným útvarům pořádkové policie. Pořádková policie vytvářela útvary na úrovni brigády velmi výjimečně. Ani při obsazování československého pohraničí nedošlo takovému vytvoření takovéhoto útvaru, takže byla to mimořádná událost. V jejím rámci bylo vytvořeno 6 policejních úseků, které se kopírovaly s jednotlivými úseky nebo okupačními pásmy. 4 z těch policejních úseků byly nasazeny od 1. do 4. pásma, to 5. pásmo, které nebylo stanoveno přímo Mnichovskou dohodou, ale tím dalším vytyčováním pomocí Československo-Německé komise, tak vlastně obsazovaly 2 policejní úseky. Nasazení pořádkové policie mělo jít v podstatě ruku v ruce s nasazením Wehrmachtu, kdy jednotlivé policejní prapory měly doprovázet nasazené útvary německých pozemních sil. Ukázalo se, že ne vždy tato spolupráce fungovala, respektive v řadě případů se ukázalo, že vojáci nebo Wehrmacht vůbec netuší, že by je policisté měli do československého vnitrozemí doprovázet. I k takovýmto komunikačním problémům při nasazení těchto skupin docházelo, ale skutečně nebylo to nic proti tomu, k čemu došlo třeba na území Polska, kdy mezi Wehrmachtem a nasazenými jednotkami gestapa nebo pořádkové policie došlo k velmi výrazným sporům, ale k tomu se dostaneme v závěru přednášky. Policejní útvary byly nasazeny k následujícím úkolům. Primárně také šlo o to, že měli potírat vlastně veškeré označené nepřátele nacistického režimu, měli bránit jaksi nepokojům proti tomu novému režimu, měli ho zajistit. V téhle roli v podstatě měli být podpůrnou složkou pro gestapo, pro které měli zajišťovat třeba různé kordony, razie, zajišťování osob. Při takovýchto akcích v podstatě hlavní roli mělo hrát gestapo a pořádková policie měla jednat výhradně na jeho pokyn. Další úlohy pořádkové policie byly méně represivního charakteru a v určitých ohledech ta pořádková policie měla vytvářet i určité, dneska bychom řekli, public relations, protože byla nasazena v podstatě jako taková podpůrná složka pro chudé, jako taková sociální pomoc, kdy pořádková policie dostala za úkol pořádat ostentativně organizované vyvažování obědů pro chudé sudetoněmecké soukmenovce a tak podobně. Mluvil jsem i o využití pořádkové policie při propagandě, když došlo na území říšské župy Sudety k doplňovacím volbám do říšského sněmu, tak právě pořádková policie byla využita jako určitá propagační složka, kdy třeba její automobily
rozvážely letáky, jednotlivé útvary pořádaly určité veselice, na kterých vlastně byla propagována ta jediná povinná volba pro Adolfa Hitlera. Vedle toho tvořila pořádková policie také mohutné útvary, které byly pověřeny strážní službou. Byla to strážní služba u určených objektů, anebo třeba strážní služba při návštěvách nejrůznějších osobností. Takže pokud na počátku existence říšské župy Sudety přijeli, nebo ještě před jejím vznikem, přijel třeba Hitlerův zástupce Hess do západních Čech, do Karlových Varů, tak právě pořádková policie vytvářela ty ochranné kordony. Podobně to bylo u říšského vůdce mládeže Baldura von Schiracha, některých osobností generality pořádkové policie a tak dále. To, co ještě tady zmíním u pořádkové policie, bylo využití sudetoněmeckého Freikorpsu nebo jejich příslušníků a té dobrovolné ochranné služby v roli pomocné policie, takzvané Hilfspolizei, zkratkou HIPO. Tato pomocná policie byla vytvářena díky tomu, že od 1. října 1938 byl sudetoněmecký Freikorps podřízen Himmlerovi, čili veliteli pořádkové policie. Všechny složky pod SS nebo počínaje pořádkovou policií po SS začaly v podstatě okamžitě z řad sudeckých Němců nabírat nové členy. Takže i ta Hilfspolizei, pomocná policie, tady hrála určitou roli. Hlásily se do ní stovky příslušníků Freikorpsu. Nicméně dokumentace, kterou Honza prostudoval, ukazuje, že ne vždy policisté měli pro aktivity Freikorpsu nebo jeho členů pochopení. Nakonec v podstatě došlo převzetí části členů Hilfspolizei do stálého stavu, ale jednalo se o určitý zlomek, možná třeba 20% někdy v policejním úseku Egerland. Tak jak potom byla ta pořádková policie členěna, zmíním už jenom stručně, v okamžiku, kdy vznikla říšská župa Sudety, také došlo k tomu, že ta provizorní struktura byla změněna. Došlo k vytvoření úřadu inspektora pořádkové policie v Liberci, kterému potom byly pořízeny úseky policie v sídlech vládních, v oborech vládních rezidentů v Karlových Varech, Ústí nad Labem a v Opavě. Poslední bod, který se týká SS, je to historie, která ukazuje, že nasazení SS bylo takové skutečně méně připravované, ale o to nebezpečnější. Zatímco operační skupiny bezpečnostní služby a bezpečnostní policie nebo pořádková policie se na svůj zásah chystaly, o nasazení SS Totenkopfverbände nebylo rozhodnuto v podstatě do konce září 1938. Šlo o to, že se jednalo o složku, která se postupně a velmi divoce vyvíjela. Honza zmínil Theodora Eicheho a jeho snahu o vyniknutí na válečném poli. Eiche z těch strážních jednotek koncentračních táborů se snažil na konci 30. let vytvářet postupně jednotky, které by byly schopné vojenského nasazení. To byla snaha, která se mu díky odporu Wehrmachtu nepříliš dařila. Strážní jednotky koncentráku byly vyzbrojeny v podstatě na úrovni první světové války, vzory zbraní, které používali, skutečně používali jejich otcové v té minulé válce. Totenkopfverbände nebyly prakticky vůbec motorizované, takže trošku předběhnul, ale když byly nasazeny v západočeském pohraničí, tak museli na frontu odjet autobusy říšské pošty, protože neměli prakticky čím. Totenkopfverbände byly nasazeny, nebo aspoň tyto dva prapory, jako podpora sudetoněmeckého Freikorpsu. Jak tomu došlo? Je to událost, která není neznámá, ale teprve si myslím, že až náš výzkum do toho přinesl trochu více světla. Když vznikl sudetoněmecký Freikorps, jeho vedoucí Hans Frobner si u Hitlera stěžoval, že cítí vlastně velmi malou podporu ze strany velitelství nebo vrchního velitelství pozemního vojska, kterému ten Freikorps před tím 1. říjnem podléhal. Hitler využil toho, že SS Totenkopfverbände nemuseli podléhat při nasazení v zahraničí Wehrmachtu, tak jak to bylo u té druhé složky, to znamená u SS Fliegenstruppe, a využil
právě toho už zkušeného, z Rakouska zkušeného prvního a druhého praporu Oberbayern k tomu, aby je nasadil v československém pohraničí. K tomu nasazení došlo v Ašském výběžku, kde vlastně po 21. září došlo k velmi výrazným projevům jednak občanské neposlušnosti a přímo přebírání moci ze strany vlastně sudetoněmecké strany, jejich polovojenských jednotek a různých veteránských spolků. V Aši došlo dokonce z toho 23. na 24. září k vyhlášení takového kvazi svobodného státu Aš, který vlastně, ať už ta dobrovolná služba, nebo třeba místní veteráni a vlastně všichni proti československy smýšlející, odřízli takovou linií ze zátarasu od zbytku československého území. A právě sem, na tohle území, byl nasazen ten první a druhý prapor pluku SS Totenkopfverbände. K tomu přesunu došlo vlastně od 25. do 26. září, kdy pod osobním velením Theodora Eicheho, inspektora koncentračních táborů a velitele SS Totenkopfverbände, ten první a druhý prapor přijel, byly maskovány jako jednotka Freikorpsu, to znamená, nesměli nosit insignie SS, v podstatě neměli mít u sebe žádné písemnosti, které by třeba prozrazovaly jejich příslušnost SS, ale byly nasazeny na této linii a došlo tady dokonce k řadě ozbrojených střetů, ať už s jednotkami československé armády nebo s jednotkami SOS. Jak se ta situace vyvíjela dál? Tyhle ty dva prapory SS Totenkopfverbände po přijetí Mnichovské dohody se staly součástí okupačních sil a přešly vlastně do podřízenosti plukovníka Kernera, který poté, co byla zrušena policejní brigáda Kerner, se stal velitelem třetího úseku, policejního úseku se sídlem v Karlových Varech. Ten úsek byl nazván Eberland. Takže kromě praporu pořádkové policie tady zůstali dislokováni i tito SSáci, kteří se vlastně z toho Chebska přesunuli na území Mostecka, kde byly dislokováni ať už záluží u Litvínova, v Mostě a tak podobně, kde, a to se domníváme my, díky tomu, že zde existovala početná česká menšina, se staly určitou oporou pro gestapo, kterému pomáhali při různých razích a zatýkání a tak podobně. Působili zde do 28. října 1938, kdy byli potom staženi zpátky do koncentračního tábora v Dachau, tedy o měsíc dříve, než vlastně došlo ke stahování ostatních součástí pořádkové policie. Na rozdíl tedy od nich, ať už od gestapa nebo od pořádkové policie, tedy SS, zatím nezůstali trvale dislokováni na československém území. Jinak tomu bylo v březnu 1939 a na to se podíváme v dalších minutách. Tak já v mnohem navážu, jak za chvilku uslyšíte, na Petrův výklad. Ono jednak z hlediska personálního, tak z hlediska organizačního vlastně dochází k navázání při okupaci vnitrozemí na tu předchozí akci. Řadu z těch jmenů jste tady slyšeli, tak proto už nebudu připomínat, zmíním pouze ty, která ještě nezazněla. V podstatě okupace českého vnitrozemí proběhla, jak je známo, sice pomocí vojenské síly, nicméně nebyla připravována jako čistě vojenská akce. Nepředpokládá se žádný výraznější odpor na rozdíl toho 38. A ty policejní složky mohly využít těch svých příprav už právě před tím půl rokem při okupaci pohraničí. Bezpečnostní policie vytvořila opět dvě skupiny, a to Einsatzgruppe 1 Prag, 1 Praha a 2 Brno. Jejich nástupiště první bylo Ústí nad Labem, v druhém se jednalo především o Vídeň a úkoly vlastně zůstávaly úplně stejné. V jejich čele stál v případě Čech, v případě té skupiny pražské, stál Otto Rasch. Otto Rasch opět už byl nasazen při okupaci pohraničí v čele jednoho operačního oddílu. A nyní vlastně velel celé skupině. Opět to jméno se nám v těch dějinách opakuje velmi často a končí po boku Štálekra na východní frontě při vyhlazování židů, partizánů a dalších přepokládních nepřátel nacistického Německa.
V této době ta pražská Einsatzgruppe operuje s 5 operačními oddíly. Ty vlastně přichází do těch větších českých vnitrozemských měst a jejich komanda potom, nebo jejich odloučené části, i do dalších měst. V Brně pak operuje ta druhá skupina, operační skupina pod velením Valtra Štálekra, to jméno už tady zaznělo. Asi už není teda potřeba o něm dále hovořit. Snad jen připomenu, že Raš se později stal prvním velitelem bezpečnostní policie protektorátu a Štálekr tím druhým, takže je tady zajištěna kontinuita s tím provizorním obdobím operačních skupin. Ty úkoly, které měla na území protektorátu, byly vlastně velmi podobné s tím, co se odehrávalo pohraničí. Samozřejmě primárním cílem bylo potírání skutečných či potenciálních odpůrců nacistického Německa, a to včetně německých emigrantů, což byl jeden z hlavních cílů, který samozřejmě sociálně demokratických a komunistických povětšinou. Já bych se tedy zaměřil spíš na ta specifika při tom nasazení. Tím asi největším je bohužel poněkud neblahá role české policie, která dostala rozkaz být vlastně těm operačním oddílům k dispozici. Každá ta z těch služeben si to doložila po svém a začala zatýkat vlastně levicové, především komunistické funkcionáře, případně řadové členy, když usoudili konkrétní muži, že by to mělo být. Bohužel někteří čeští policisté zaujali velmi aktivní postoj k tomuto a výsledkem bylo zatčení několika tisíc osob. Koncem května bylo evidováno přes 4600 osob, z toho ještě po prošetření 12 zůstalo ve vazbě. Zde bych se trošku ještě zaměřil na takový trvalý mýtus, který se v české historiografii objevuje, který se evidentně doposavat nepodařilo odbourat, byť se o to už řadu snažíme. Toto zatýkání zpravidla je označováno v odborné literatuře po léta jako akce mříže, akcium Gitter. My jsme při svých výzkumech v žádném případě ani jednou narazili na tento termín, který by se týkal roku 1939, čili podle našeho názoru nemá oporu v dobových archivních pramenech. Naopak tímto názvem je označována zatýkací akce, která byla uskutečněna po atentátu na Hitlera v roce 1944, dochází zatýkání sociálních demokratů a komunistů. Je to celoříšská akce s celoříšskou působností, samozřejmě také v protektorátu k ní došlo. Čili jedna, který jsme poměrně skeptisti k tomu samotnému názvu, k akcium Gitter, to je jedna věc. Druhou věcí je, že ta akce je charakterizována jakási dobově ohraničená operace, čili od dole začne několik lidí. My s tím opět nesouhlasíme, podle nás to zatýkání prostě pokračuje nadále v nestenčené míře, ta akce není nějak ukončena. Když se tak nemenuje, tak ani tak nemůže končit, to je logické. Akorát dochází prostě ke změně ve spektru těch zatčených. Čili když jsem tady mluvil o tom čísle 4600 na konci května, čili za řekněme 2 měsíce, tak zpočátku většinu z těch zatčených představují právě ti komunističtí představitelé, především tedy funkcionáři různí, a zároveň tedy samozřejmě ty emigranti. Dochází k tomu na základě speciální kartotéky, M-kartaj, takže gestapo si vlastně z těch lidí, které jim česká policie zadržela, si vybírá ty, které už si chce ponechat a případně odeslat do koncentračních táborů, respektive do káznic. Nicméně to není zdaleka jediná skupina osob, které se v těch spárech gestapa ocitají. Mimo jiné dochází k stále větším množství zatýkání osob za protistátní činnost. Potud se dalo zahrnout leccos a zde už se jedná prakticky většinou pouze o české obyvatelstvo. Jsou to takové potírání těch projevů odporu proti okupaci. Samozřejmě, pokud budeme se bavit o organizovaném odboji, ten se začíná formovat trochu později, v těch prvních dnech, po tom šoku, dochází spíš takovým
svévolným a tím jednorázovým a emotivním projevům, ať už jsou to různé nápisy, poškozování majetku okupačních úřadů a moci, nebo kupříkladu o bitky s německými vojáky v hospodách. Skutečně to je velmi široká škála různých projevů toho, té rezistence proti pádu německé armády do Čech. Navíc se zde objevují ještě další skupiny, ať už je to, jsou to osoby začínané pro podezření ze špionáže. Zde při tom průzkumu pramenů je markantní, že značnou část jich tvoří Židé, čili je trošku na snadě si domnívat, že to byla pouze zástěnka pro perzekuci jisté skupiny obyvatelstva, a to především těch Židů zahraničních, těch neusedlých v Čechách. A dále zde byly takové ty drobnější věci, jako hospodářské delikty nebo porušování pasových nařízení a tak dále, že samozřejmě se snažili získat si pasy, aby se dostali, unikli z toho protektorátu Čechy a Morava před hrozící likvidací. A takovou poslední skupinkou, to je jednorázová akce, to je zajmutí 100 rukojmích, 50 Židů a 50 sociálních demokratů v Plzni, kde došlo k postříkání řady německých uniform kyselinou při procházení se po ulici, takže vrahci na to německé policejní složky zatkli 100 osob a umístili do koncentračního tábora. Čili to je asi ke té činnosti bezpečnostní policie. Kriminální policie v této době nehraje zase takovou roli. Zajímavější je naopak působení Sonderkommanda zvláštního oddílu bezpečnostní služby říšského CSS. Tato jednotka možná nehrála zásadní roli právě při té okupaci, ale má dalekosáhlé důsledky pro pozdější období. V jejím čele stál Erich Erlinger, to je další z těch Himmlerových mladých vysokoškoláků, doktorů, ze kterých on postavil většinu toho kádru bezpečnostní služby. Mladý radikál, kariérista a zároveň tedy přesvědčený nacista. Erlinger tady vlastně buduje zvláštní centrálu zpravodajskou, která se snaží podchytit jednak ty různé nepřátelské kruhy, tak jak je nacisté vnímali jako nepřátelské kruhy, jak už tedy pravicovou, levicovou pozici, Židy samozřejmě na prvním místě, církve, sekty, šlechtu a tak dále a tak dále. A snaží se i proniknout do různých oblastí protektorátního života veřejného, ať už tedy hospodářství nebo různé spolkové činnosti a podobně, zásobování. On tedy vlastně vytváří jakýsi zpravodajský kanál té okupační moci. Samozřejmě průzkumy veřejného mínění v takovém totalitním režimu nejsou možné a právě ty informace, co si kdo smýšlí, nebo kde se co kuje, tak obstarává právě tady ta služba. Později z ní vzniká centrála SD pro Čechy a Moravu a z ní na konci roku 1939 se definitivně ustavuje vrchní úsek SD v Praze, který má pod sebou právě všechny ty zpravodajské úkoly na území protektorátu Čechy a Morava. Ještě tedy k tomu, k té bezpečnostní policii, stejně jako SD, tedy vytváří pak další trvalou strukturu bezpečnostní policie, to vypadá následovně. Z každé z těch operačních skupin vzniká úřadovna gestapa, později přenána řídící úřadovna gestapa. Jedna je tady v Praze a druhá se nacházela v Brně. Čili máme tady dvě řídící úřadovny gestapa od září 39 a kromě nich zde ještě existuje jednotná kriminální, ústředna kriminální policie v Praze. Takže tahle asi vypadá ta struktura, máme tady dvě řídící úřadovny gestapa, jednu krypa a k tomu jeden ten vrchní úsek SD. To je ta neuniformovaná policie. Dále tedy překročím, to je pořádkové policie, to je uniformované policie. Zde je zase mnohé můžu navázat, co tady říkal Petr, vlastně žádným specifikům zde až zase tak nedochází. Ta pořádková policie už tedy nestaví ten brigádní stupeň, ale soustředuje se do dvou policejních operačních skupin zhruba na velikosti pluku a v Čechách působí
policejní operační skupina číslo 1, ta má 8 praporů a v nich je přibližně 4000 osob pro představu. Nevelí nikdo jiný než námi známý Rudolf Körner. Rudolf Körner, čili ten muž, který velí celé té policejní operační skupině v roce 1938. A na Moravě působí menší druhá operační, policejní operační skupina. O 5 praporech a v jejím čele stojí August Meissner, rakouský nacista, který později skončil na popravišti v Bělehradě, neboť v průběhu druhé světové války se dopuštěl největší zločin právě na území Jugoslávie. K těm úkolům pořádkové policie oni přišli ty prapory jednotlivé ve dvou vlnách. Ta první sloužila především k podpoře Wehrmachtu a teprve ta druhá působila ve prospěch, řekněme, okupační správy té struktury, těch Oberlandrátů, té nově vytvářené struktury okupační moci. Mezi její povinnosti patřila obligátní strážní služba, vedle toho dostala za úkol kontrolovat českou policii uniformovanou, kterou zároveň odzbrojovala. Dále to byla taková ta běžná rutinní zpravodajská činnost, hlavně na tom venkově a v menších městech. A samozřejmě potom takové ty normální, běžné, rutinní záležitosti jako dopravní záležitosti, vytváření kurýrních spojení a podobně. Samozřejmě dalším z klíčových prvků je ten nábor členstva do řadu, jak té uniformované, tak neuniformované policie. Abych to ještě neprotahoval, přijdu domů k té třetí, to byla skupina SS, jo takhle, ještě jsem se chtěl vrátit, i tady ta pořádková policie později vytváří stabilní strukturu, která se opět opírá o ty jednotky, které tady působily při tom aktu okupace, vytváří tady dva pluky, jeden je v Praze, druhý je v Brně, a přes jisté niance, různé přesunování, hlavně ke konci války, v souvislosti s partizánským hnutím, tato struktura prakticky vydrží přes celý protektorát. Jak říkám, niance tam jsou, ale základ je stejný. Poslední tou složkou je skupina SS Totenkopfverbände. Tu připravil opět nám již dobře známý Theodor Eicke, který se opět postavil do jejího čela, aby si připadal jako polní velitel. Eicke vytvořil pro tento účel skupinu o síle přibližně 1700 mužů a ti se soustředili poblíž koncentračního tábora v Losenberg, ten je kousíček za českými hranicemi, řekněme od Tachova pár kilometrů, řádově desítek kilometrů maximálně. Eicke s touto skupinou vyrazil do protektorátu. My máme poměrně dobře zmapovaný průběh té cesty, kde všude byli a co všechno dělali, bohužel nevíme, z rozkazu nevyplývá její původní učení. Proto se tedy domýváme, že se jednalo o jakousi velkou operační zálohu pro případ nějakých nečekaných událostí. Těm evidentně tak zase velkým zásadním nedošlo, neboť takovým nejzásadnějším projevem její činnosti tady byla ochrana Adolfa Hitlera při jeho brněnském pobytu, čili oni tváří ty špalíry, ty kordony, a poskytují mu ochranu při té cestě té koloně Hitlerově. Potrženo sečteno, skupina SS Totenkopfverbände na rozdíl od toho nasazení pohraničního, potom později snad v Polsku i v Sovětském svazu v rámci tzv. Komandoštábu sehrála poměrně marginální roli. Tam potom u těch dalších nasazení už samozřejmě je to jeden z hlavních nástrojů fyzické eliminace těch předpokládných odpůrců nacistického režimu na území Polska a Sovětského svazu. Tím bych se asi uzavřel tu kapitolku okupace českého vnitrozemí a teď bychom vám ještě na závěr, už je poměrně dost hodin, nějak se pokusili shrnout další vývoj operačních skupin, nebo respektive nasazení těch policejních sil při expanzi nacistického Německa. Já jsem poprosil Petra, aby se toho ujel. V podstatě ta obě nasazení před válkou, která se stala na území Československa, byla takovým určitým cvičištěm pro jednak gestapo, bezpečnostní službu i pro pořádkovou policii i do SS Totenkopfverbände před dalším
expanzí nacistického Německa. Během roku 1939 byly zahájeny přípravy pro napadení Polska a nejinak tomu bylo i v případě nacistických bezpečnostních složek, které připravily operaci, která dostala krycí jméno Tannenberg. Součástí této operace bylo několik úkolů bezpečnostní služby. Ty úkoly se týkaly třeba nalezení záminky pro rozpoutání toho konfliktu s Polskem, kdy Heydrich jako svůj osobní prestižní úkol vlastně převzal některé ty záškodnické operace, kterým došlo na německo-polské hranici. Vy znáte asi nejznámější incident v Gliwici, ale nebyl to jediný incident, který se stal. Byly připraveny ještě další dva, nebo proběhly další dva. Jeden z nich vedl právě Otto Rasch, kterého už tady Honza zmínil, jakožto šéfa operačního oddílu, který obsazoval Šumperk, anebo potom prvního velitele bezpečnostní policie protektorátu Čechy a Morava. Další a mnohem rozsáhlejší akce, bo součást akce Tannenberg se týkala nasazení operačních skupin gestapa, bezpečnostní služby a také pořádkové policie. Tady vlastně vedení nacistických bezpečnostních složek neponechalo nic náhodě a připravilo rozsáhlou akci, kterou okomentoval Reinhard Heydrich jako politický úklid, politische Flurbereinigung. To znamená, tady, na rozdíl od nasazení v Československu, kde nacisté museli brát ohledy na vlastně ten zahraničně politický dopad akce, tady bylo poprvé povoleno použít vlastně hrubé síly a násilí. Zatímco na území československého pohraničí bylo vlastně zakázáno používat fyzického násilí nebo zabíjet lidi, v Polsku tomu bylo úplně jinak. Pro nasazení v Polsku bylo připraveno 5 skupin pořádkové policie a 5 operačních skupin gestapa a bezpečnostní služby. Nacisté je primárně nasadili jednak na likvidaci vlastně všech vrstev polské společnosti, kterých očekávali odpor. Takhle to vlastně povolil Hitler Himmlerovi už při těch přípravách v létě 1938, takže se počítalo už s fyzickou likvidací osob. A také je nasadili proti hnutí odporu, kterého se nacisté velmi obávali. A obávali se ho zejména třeba na území Slezska, kde vlastně měli zkušenosti s polským partizánským hnutím z období po vlastně konci první světové války. Takže když jsem zmínil, že existovalo 5 operačních skupin gestapa a bezpečnostní služby, ještě v průběhu té polské kampaně byla vytvořena jedna operační skupina pro zvláštní určení, která byla vlastně z nich nejsilnější, byla složena jak z gestapáků, tak z příslušníků pořádkové policie. Došlo tady k tomu, že obětí těchto skupin se podle kvalifikovaných odhadů stalo zhruba 40 tisíc lidí, kteří byli zlikvidováni, byli popraveni bez soudu, byli stříleni přímo na místě, ať už přímo gestapáky nebo příslušníky pořádkové policie. Došlo tady k prvnímu sporu s Wehrmachtem, kdy část jeho důstojnického sboru nebyla vlastně o těch akcích nebo o charakteru akcí gestapa a pořádkové policie informována a považovala je vlastně za nezákonné. Ty popravy bez soudu zkrátka dobře odmítali, zejména takovou nejvýraznější osobností byl generál plukovník von Brauchitsch, který protestoval. Dokonce došlo k tomu, že někteří příslušníci, ať už gestapa nebo SS, byli postaveni před polní soudy. Nicméně po skončení polské kampaně Hitler všechny tyto zločiny svým výnosem amnestoval a byl to také jeden z motivů, díky kterému vzniklo během října 1939 samostatné soudnictví SS a policie tak, aby vlastně při tom nasazení v zahraničí příslušníci pořádkových nebo bezpečnostních sil a SS nepodléhali jurisdikci Wehrmachtu. Další vývoj operačních skupin v podstatě můžeme rozdělit do dvou skupin, nebo do dvou takových kategorií. Jednou z nich bylo nasazení v západní Evropě, kde byly nasazovány primárně operační skupiny gestapa a bezpečnostní služby, jako to bylo třeba nasazení proti Nizozemsku a obsazení třeba Alsaska. Tady v podstatě nedocházelo k žádným zásadním excesům a to obsazení bylo velmi, to nasazení bylo velmi omezené a ve Francii nebo v Belgii bylo v podstatě dokonce vyloučeno. To byly ještě důsledky sporu
sporu Himmlera s armádou právě kvůli nasazení operačních skupin v Polsku. Podobně tomu bylo třeba v Norsku, kde se původně předpokládalo, že připojení nebo to obsazení Wehrmachtem bude více či méně pokojné a ten nečekaný odpor norské armády nakonec přiměl Hitlera k tomu, aby svolil s tím, že i do Norska budou vyslány operační skupiny a pro zajímavost v jejich čele stál opět Walter Stahlecker, kterýž to se osvědčil vlastně už při několika nasazeních v zahraničí. Další nasazení operačních skupin, k tomu došlo na Balkáně, kde zejména na území Srbska se operační skupiny podílely na vyhlazování židovského obyvatelstva, na boji proti partizánům a tak podobně, i když v této oblasti paradoxně právě spíše Wehrmacht byl tím, alespoň v tom roce 1941, kdo nesl vlastně největší podíl na spáchaných zločinech. Tím hlavním územím, kde Einsatzgruppen operační skupiny vstoupily nechvalným způsobem do dějin, bylo území Sovětského svazu. Jejich nasazení bylo od počátku nebo od jara 1941 připravováno a nutno říci, že nastalo za zcela jiných okolností, než třeba na to nasazení v Polsku. Wehrmacht tu válku s tím ideologickým hlavním oponentem nacistického režimu pojal vědomě jako válku vyhlazovací, to znamená bez jakýchkoliv problémů generalita Wehrmachtu přijala Hitlerovy pokyny k tomu, aby nebyly respektovány mezinárodní konvence pro vedení války, aby zacházení se sovětskými zajatci nebralo naprosto žádné ohledy. První vlny, nebo první vlastně generace, první část sovětských zajatců Wehrmacht nechal vědomě vyhladovět, zemří hlady. Wehrmacht byl připraven k tomu, že třeba velké aglomerace sovětských měst nechá vyhladovět. Takže vás asi nepřekvapí, že ta dohoda mezi Himmlerem a armádou tady byla mnohem jednodušší a v okamžiku, kdy pro Týlová území byly vytvořeny funkce tzv. Vyšších velitelů SS a policie, kteří měli Wehrmachtu vlastně ulehčit třeba při boji proti partizánům, tak ta dohoda byla velmi, velmi jednoduchá a velmi snadná. K žádným konfliktům zde nedocházelo. Pro jednotlivé, nebo v Týlu jednotlivých armádních vojskových skupin byly připraveny čtyři velké operační skupiny. A, B, C, D. Vlastně od této doby potom byly operační skupiny označovány písmené řadě. Operační skupinu A vedl už několikrát zmíněný Walter Stahlecker. Měla se pohybovat vlastně v Pobaltí a na severu Ruska. Byla to operační skupina, která vykázala vlastně úplně nejvíce obětí, civilních obětí ze všech operačních skupin. Operační skupinu B vedl Artur Nebe, který byl vlastně šéfem kriminální policie, jak už Honza říkal. Na druhou stranu, asi by vás to nemělo překvapit, ono totiž působení v čele operační skupiny bylo považováno v té generalitě toho nacistického bezpečnostního aparátu jako vlastně skokanský můstek do nejvyšších pozic, do nejvyšších míst a bylo to vlastně prestižní záležitost. Takže asi vás nepřekvapí, ale objeví se tam i další známé jméno a to byl Otto Rasch. Třeba když se vrátím k tomu Stahleckerovi, on se dostal do vedení té operační skupiny narychlo poté, co neúspěšně působil na ministerstvu zahraničních věcí, kam byl Heidrichem vyslán, takže vedení této operační skupiny mělo být tím zaměstnáním, které ho mělo vrátit zpátky a do vysokých pozic. Operační skupinu D, která působila z Rumunska, vedl šéf třetího úřadu, to znamená SD Inland, Otto Ollendorf, ekonom. A tyto skupiny začaly postupně likvidovat civilní obyvatelstvo podle určených pokynů. Je možná na samostatnou přednášku nebo několik samostatných přednášek, jak postupně vygradovalo to zabíjení civilního obyvatelstva na východní frontě. Během léta 1941 všechny tyto skupiny už přešly masové likvidaci, počínaje muži, ženy, děti, starci a tak dále. Nebyly to ale jediné oddíly, které se podílely na likvidaci židovského a civilního obyvatelstva na východní frontě. Když jsem zmínil funkci vyšších vedoucích SS a policie na týlových územích,
I to byli důstojníci SS, kteří měli k dispozici vlastní jednotky a zde se jednalo zejména o jednotky pořádkové policie. Oni měli k dispozici několik praporů, které nasazovali právě do těchto vyhlazovacích akcí, často v koordinaci s jednotlivými operačními skupinami. Tady musím zmínit jednu takovou historickou zajímavost, kdy vlastně ta hlavní zodpovědnost už třeba od doby Norimberského tribunálu, kdy v jednom z následných procesů byla souzena činnost operačních skupin, kdy ty operační skupiny byly označeny za toho hlavního viníka toho té první vlny holokaustu na východní frontě a docela v jejich stínu zůstaly útvary pořádkové policie, jejich činnost v podstatě čekala na odhalení řadu desítek let, až někdy do 90. let. Takže tohle nasazení v týlu východní fronty, to byla v podstatě taková gradace činnosti operačních skupin. Po té první vlně, která se odehrála v tom létě 1941 na podzim, se postupně i zde částečně vytvářela stabilní struktura služeben SD a gestapa, tak jak se tady etablovala aspoň na části toho sovětského území vlastně německá okupační správa. Takže když se ustanovil Říšský komisariát Ukrajina, i zde byl jmenován velitel bezpečnostní policie, totéž se týkalo třeba Pobaltí, ale na území, která ještě byla těmi týlovými územími armády, kde nebyla civilní správa, tak tam zůstávaly ty operační skupiny ještě mobilní. Takže když to vztáhnu třeba na Valtra Štálekra, tak on byl velitelem bezpečnostní policie v Říšském komisariátu Ostland, ale zároveň zůstával stále šéfem té operační skupiny A. V jejich řadách potom nalezl jaksi smrt v tom březnu 1942. Operační skupiny na východní frontě zůstaly v činnosti až prakticky do samotného závěru války. Oni postupně zanikali v roce 1944. Pro zajímavost, šéfem operační skupiny C a B se potom stal třeba šéf bezpečnostní policie v protektorátu Čechy a Morava Horst Böhme, který vlastně skončil jakožto šéf té bezpečnostní nebo té skupiny, operační skupiny až jaksi v Königsbergu při tom obléhání. Jak se vyvíjela tahle činnost dál? Existovala samozřejmě další území, na kterých byly jednotlivé jednotky bezpečnostních složek nasazeny, ale samozřejmě v mnohem menším rozsahu. Týkalo se to třeba Finska, týkalo se to severní Afriky a také Balkánu, kde působila operační skupina E od roku 1943, tuším. Operační skupina F, to byla skupina, která byla vytvořena v okamžiku, kdy nacisté přikročili k obsazení Maďarska. Operační skupina F pod osobním vedením Adolfa Eichmanna zde dokázala v krátké době zabavit majetek, ale především pozatýkat maďarské obyvatelstvo židovského původu a vypravit ho do likvidačních táborů. Takže tohle byla skupina F. Operační skupina G byla vytvořena na území Rumunska, nicméně došlo k tomu těsně předtím, než Rumunsko bylo obsazeno sovětskou armádou, takže to byla skupina, která měla takový epičí život a pak se podílela, řekněme, na protipartizánském boji. Možná znáte knihu Lenky Šindelářové, která se týká další operační skupiny, a to byla operační skupina H, která byla vytvořena po vypuknutí slovenského národního povstání a měla za úkol právě také pacifikační akce na území Slovenska, ale také jaksi dokončení těch vyhlazovacích akcí, kterým na Slovensku došlo. Operační skupiny, které následovaly poté, K a L, to už byly jenom drobné skupinky, které byly vytvořeny v týlu německých jednotek, které zahájily protiofenzivu v Ardenách, ale to jaksi byly skupiny, které existovaly více či méně na papíře a nijak se nemohly projevit. Zapomněl jsem zmínit operační skupinu, která byla připravena pro v případě realizace operace Lvoun, to znamená pro nasazení ve Velké Británii, kde existovaly samozřejmě zase jsou dochovány určité seznamy osob, na které se tato skupina měla zaměřit, ale ani ona samozřejmě nebyla realizována. Poslední otázkou, kterou tady ve stručnosti zmíníme, je zdali byl někdo vlastně za činnost v těchto skupinách potrestán, to je otázka širší, takže se zaměříme spíš na to, zda někdo z těch, které působily na území
nebo při okupaci Československa. Ta otázka je relativně jednoduchá, týká se to v podstatě jednoho člověka, Otto Rasch, který byl souzen před Norimberským tribunálem, ale samozřejmě nikoli za tu činnost proti Československu, byl, zní to divně, ale téměř potrestán, byl to člověk postavený před soud, nicméně z toho soudního řízení byl z důvodu pokračující Parkinsonovy nemoci vyřazen a zemřel jaksi v Norimberku ve věznické nemocnici. Řada osob, které se na okupaci Československa v řadách operačních skupin podíleli, tak se jaksi trestu nedočkala. Ani to nebylo součástí žádné obžaloby, v podstatě ani československé bezpečnostní orgány, když pátrali po válečných zločincích, neměli příliš mnoho informací o nasazení těchto osob nebo jejich činnosti v průběhu ať už září a října 1938, případně v březnu 1939. Přeci jenom se tady jaksi projevilo to, že se jednalo o akce, při kterých nedocházelo mnoha excesům, nedocházelo tady k likvidaci osob a navíc se po nich nedochovalo ani příliš velké množství dokumentace, které by umožňovalo vést nějaké soudní řízení. Já ještě bych připomenul takové dvě teze, které my považujeme asi za to nejzajímavější, co jsme při těch výzkumech nalezli. Jistě jste si všimli, že řada z těch jmen se notoricky opakuje. Čili taková ta naše první teze je, že vlastně základní organizační členění, základní personální obsazení, které potom v průběhu celé té války se objevuje na těch našich okupovaných územích, vlastně poprvé je uplatněno tedy na tom našem. Čili vlastně ty organizační základy jsou položeny právě při těch předválečných operacích v českých zemích. To je taková jedna věc. My považujeme tady spíš potom tu činnost, jak vypadá na konkrétních okupovaných územích podle té zvolené okupační politiky. Čili trošku jsme v rozporu s německou historiografií, koukáme se na to mírně jinak. Říkáme, je to samé, akorát okupační politika obecně jiná, ale organizačně to vlastně vypadá stejně. To je taková jedna a druhá, kterou se taky už určitě mohli všimnout, vlastně to nasazení, přitom to provizorní nasazení, přitom při okupace, položilo trvalé základy toho potlačovacího aparátu protektorátu Čechy a Morava i vlastně říjské župy Sudety. Takže to, co vlastně se tady odehrálo během těch pár týdnů, těch přelomových, tak vydrželo dá se říct dalších 6 let s poměrně malými niancemi. Žádným zásadním zvratům už nedochází. Takže to jsou dva takové teze, kterými si stojíme, co myslím, že na to jsme přišli víceméně my. No. Ještě teda, abych to uzavřel úplně, my jsme tady o tom napsali takovouhle knihu, je útlá, ale je to hutný text, tak ti, kteří z vás to pokoušeli přečíst, tak to jistě zjistili. Napsali jsme ještě s kolegou Daliborem Kačmářem, na to jsme trošku zapomněli. Kdybyste měl někdo zájem, je v prodeji v památníku Terezín, který ji vydal. Dva kusy mám je tady dokonce. Cena je 200 Kč, úplně směšná. A to je tady z toho a tím bych vám chtěl poděkovat za pozornost a ještě otvírám chvilku, jestli vás úplně nezdecimovali, pro případné dotazy. Já bych se chtěl zeptat, jestli jakým způsobem probíhala spolupráce při okupaci teda v roce 39 mezi jakoby českými policejními jednotkami a těmi německými. Myslím, jako organizační, jestli vždycky byli nadřízený nějaký Němec, český, nebo jak to tam fungovalo. Vlastně tam jednak teda ty první týkací akce, to vypadá tak, že vlastně ministerstvo vnitra, který už ty chvíli vlastně protektorátní, vydává rozkaz těm českým policistům participovat na těch zatýkáních. Později se to institucionalizuje, takhle nějak. Vlastně jsou zřízeny ty funkce toho velitele bezpečnostní policie VRS a velitele pořádkové policie VRO a ty mají v kompetenci práce dohled nad tou příslušnou policií, neuniformovanou a uniformovanou. K tomu ještě potom v té druhé půlce války od roku 1942 se to ještě prohlubuje, kde je zřízena funkce generálního velitele jak neuniformované protektorátní policie, tak uniformované protektorátní policie. A to je vlastně personální unie s tím velitelem BRS, BRO. Takže ten
Němec, který, ten německý důstojník SS, který řídí ty německé složky, zároveň zastává funkci generálního velitele té protektorátní policie. A to už byl čistě institucionální krok, protože samozřejmě ten dohled nebo ty rozkazy už se musely plnit předtím, ale po té organizační stránce tady stojí tím potvrzenou de facto v roce 1942. Ještě tady stojí za to připomenout, že od ledna 1939, pokud se nepletu, byla podepsána smlouva mezi německou a československou policií o spolupráci právě při potírání jaksi komunistické strany a vůbec jaksi činnosti komunistů. Takže nebyla to situace, která by se toho 15. března vytvořila ad hoc. Zkrátka dobře, Německo vytvářelo tlak na to opuštěné Československo v řadě ohledů a jedním z nich byla právě ta spolupráce třeba proti komunistům na té policejní úrovni. Když tady byla zmíněna operační skupina 1, tak krátce po svém příjezdu její šéf Raš jednal právě třeba s československými policisty o tom, jak budou spolupracovat při zatýkání a jakým způsobem budou spolupracovat s tou operační skupinou. Samozřejmě pak v průběhu protektorátu známe řadu akcí, na které se aktivně účastnili protektorátní policisté a četníci. Řada parašutistů byla buď to zabita nebo zajata právě českými policisty. Vůbec asi nejznámější a nejkontroverznější případ je zabití generála Luži v Hřišti při Vyslavi protektorátními četníky. Je to poměrně dost složitá otázka. Samozřejmě záleží na přístupu jednotlivých mužů v těch uniformách Čechů, teda v tom případě myslím. Řada z nich aktivně se podílela na odboji a zároveň byla nucena kolaborovat s Němci. Takže jako vlastně ta linie vede skrz ty jednotlivé osobnosti, dá se říct. Nebyli jenom zavlí kolaboranti a zavlí odbojáři, bylo to často tak jako, jak kdy to vyšlo, bych tak skoro řekl. Tak povídejte. Já jsem se chtěl zeptat při tom odsudu civilního obyvatelstva, především židovského původu, do koncentračních táborů. Nakolik byla informovanost těch obyvatel o tom, kam jedou a co se tam bude dít? Já jsem slyšel, že některé děti dokonce se i vysmívaly Čechům, že oni jedou za lepším. A to je ta strana, ta paradoxní, a nebo jestli už v těch civilních zprávách byla taková informace, že se někteří ti lidé bránili, jako kdy dneska nás někdo někam transformoval, tak jde zřejmě nějakým obraným útokům, dokonce možná i snad vraždám, tak jestli něco takového bylo a v jakém rozsahu? Tak musím se dostanout k nějakému datu, samozřejmě začátku ta informovanost byla relativně nízká, navíc ta politika protižidovská se ví. Na to začátku není jasné, že to skončí tou Osvětimí, ani dokonce těm nacistům. Ono se to k tomu postupnými kroky směřuje. Jo? Vlastně ta politika se radikalizuje, však řeknu. Stejně jako to má... Že to obyvatelstvo už jako na cestě? Nebo... Začalo se všechny opatření začínají vlastně de facto společenským a hospodářským porobením židovského obyvatelstva. Oni v době, kdy už začínají transporty třeba do Terezína, už vlastně jsou hospodářské a sociálně zdecimovaní, to etnikum. Takže ty jejich možnosti té obrany už jsou mnohem zúžené. A to už ke krádežím toho jejich majetku? Samozřejmě. Už v té době vlastně arizace probíhají v plném proudu. Už je to ožebračené, pauperizované obyvatelstvo, které nemůže vlastně ani domácí zvířata, jo, když to takhle zjednoduším. Tak tam už byl ten povel, A vlastně v době, kdy dochází ten transportům do Terezína, což Rýnko a Cenisko, tak vlastně je to listopad 41, řízeno terezínské ghetto, tam ty transporty. A pochopitelně a velmi zápětí jsou vlastně vyprávány transporty potom na východ, do těch vyhazováků. Ta informovanost je zpočátku poměrně nízká, ale samozřejmě postupně se prosakují různé zprávy. Pochopitelně jedna věc je, že kdo všechno si to dokázal připustit, že něco takového úplně obludně, prostě gigantického je momentálně v chodu. To je jedna věc, je to takový sebeobrana podle mě každého z nás, jestli nepřipouštíme tu nejhorší variantu. Proč se snažíme vytvářet nějakou naději, že přeci jenom to nebude tak hrozný, protože máte děti a hrozí, že o ně přijdete. Takže jako tam samozřejmě v řadě ohledů je to úplně lidsky pochopitelné. Jako, nechtěli tomu úplně věřit. Samozřejmě už potom
časem to bylo neudržitelné. Bylo jasné, že kdo jede na východ, že se tam nejezdí do tábora pionýrského, je to prostě, že tam se děje cosi děsivého, tak pochopitelně tam dochází k jistým snahám se z toho jako, vymanit, přesně tak. Mm-hmm. Ovšem zase, ty možnosti jsou relativně mizivý. Jo? V tom Terezíně podvyživení prostě dávno už připravení o všechny ty statky materiální, ta skupina samozřejmě se i diferencuje, my jsou tam jenom protektorátní židé, jsou tam z Německa a tak dále, a tak dále. No, můžete od někak utéct, ale během 2-3 dnů vyhladovíte, pokud nemáte zázemí, tak budete chycen, že jo? Čili mělo se útočit už proti tomu při tom zabírání toho majetku, speciálně při tom toho domácího zvířata. To měl být už signál, čili tam došlo psychologický špatný zhodnocení té situace, že tam se měl pást už odpal na fyzické likvidace a tak dále. Tam to je postupně v roce 39 takzvanýma omezovacíma vyhláškama. Jo? No, ty vyhlášky. To a navíc nezapomeňte na jednu věc, ty umístěnky do transportu posílala židovská obec, jo? To je to... No vlastně obecně, že jo, ty transporty byly stanovený z hlediska té okupační moci jako taxativně, pojede 1000 osob, z toho bude se muset, ale konkrétní jména už dosazovala vlastně židovská obec. A ta krádež těch domácích zvířat, to dělal kdo? To dělal taky židovská obec? Nebo může se tomu tak jako někdo krásně, je tak podvolil, a pozor, tady se bude zabíjet. Tu židovskou otázku řešila speciálně vytvořená centrála, zpočátku se jmenuje Centrála pro židovské vystěhovalství, to skutečně do roku 40 dochází ještě k vystěhovalectví z protektorátu židovskému do Palestiny. Jedná se zhruba 24 000 osob. Postupně samozřejmě ten po vypuknutí války zvlášť, ten název se stává hodně už takovým jako přitaženým za vlasy, takže ta ústředna se přejmenovává na centrálu pro řešení židovské otázky. A ta vlastně řídí tu cílenou pauperizaci, my jsme si ji nazvykli, už dobově se máme jako arizace, čili převod židovského majetku do rukou Arisů, v tom případě především Němců, ale i Čechů v některých ohledech, v těch případech. Takže v podstatě ty kroky byly postupné, že jo? Tam někdo přišel hnedka v 39. tak jak vás sebereme a všechno vám. To je postupné kroky poměrně, než se zakáže tady to, pak se zakáže tamto, pak zase tamhle to a postupně už není nic. Jo? Je to psychopína. Dnešní postup, že nejdřív v roce 88 komunisté národní majetek zestátnili, aby ho potom mohl třeba Venda Klausu zprivatizovat. A zprivatizovaný majetek se dá zakcionizovat a ten se dá už prodávat. Čili tam je první signál 1988, převod národního na státní majetek. Tam je už vada. Tady je to trošku složitější, bych to prostě paralelně dál. Tady, myslím, že ta událost, ta arizace probíhá, takže de facto, samozřejmě může se bavit do jaké míry to státní kapitalismus, Hermann Göring Werke třeba, ale dochází k převodu do rukou soukromníků v podstatě. Jo? Takže ten třeba důstojník SS, který je usazený v protektorátu, se s někým domluví, převezme tu fabriku a začíná si vydělávat takže když najde třeba o tu fabriku a tak dále, to vystěhovalectví je vlastně jednou z těch prvních etap, kterými se nacisté snažili jak se zbavit toho židovského obyvatelstva. Takže v okamžiku, kdy je připojili, přišlo sem Rakousko, tak bezpečnostní aparát náhle zjistil, že připojili také rozsáhlou židovskou vídeňskou komunitu, což jaksi ve vedení gestapa a bezpečnostní služby bylo kvitováno jaksi odmítavě. Takže tam právě to je místo, kde vzniká tato akce s tou centrálou pro židovské vystěhovalectví. Už tady se objevuje jméno Eichmann, jo? Už tady vlastně a znovu protektorátu. A jméno Stalecker, které jsme slyšeli, protože ten vlastně jako inspektor bezpečnostní policie měl možnost v tohle všechno dojednat. Proběhly tam vlastně dvě akce, jednak ta centrála pro židovské vystěhovalectví, která řešila tuto záležitost židovskou náboženskou obcí, a pak ještě takzvaná akce Gildemeister, která měla řešit otázku vlastně asimilovaného obyvatelstva a obě měly stejný účel. Umožnit jim vystěhovalectví nebo vystěhování, ale v okamžiku, kdy předají majetek. Velkou část nebo vlastně všechny. To znamená, ano, mohli se vystěhovat, ale poté, co byli okradeni.
cíle. A oni ten majetek nezničili, nezapálili, nezdevastovali. Ne, to samozřejmě... To bylo toho pod výhruškou, že by to... No jo, tamte, to už je pro mě vada. Lidi to nepojali jako nebezpečí. Tak, no, to je... tak pojali, ale jako... Ne každý, když má někdo rodinu, tak se střemhají vrhne do odporu. Je to prostě, kolik lidí provádí odbojovou činnost, když se potom budeme k tomu protektorátu. Je to prostě určitá skupina lidí, většina vždycky je pasivní. Znehodnocení toho majetku, o který vlastně při tom záboru jde, že jo? Protože především jde o majetek. A když pochopíte, že se můžete stěhovat, tak radši to zpeněžíte i nevýhodně, abyste se dostal pryč. A v okamžiku, kdy to znehodnotíte, tak tu možnost ztrácíte. To je známý ten trik, to modlitba pro Kateřinu Horovicovou, tam to bylo pojatý dobře. Můžu mít odborný dotaz? No. Která z těch složek byla pověřená zajištěním československých archivů, ať už policejního nebo vojenských? Tak vojenský... Byla to některá přímo jako za úkol? Bylo to různý, jo? Jako vojenský obsazuje Abwehr, vojenská kontrarozvědka. Tady ty, ty dokumentace policejní, ty právě berou zase jednotlivé jako oddíly té bezpečnostní policie, gestapa a tak dále. SD ten se zase zabývá těmi expertízami, takže zase ty materiály, které mu slouží potom... Oni je analyzují, takže vlastně dá se říct, že by to jedna jediná složka sebrala všechny dokumenty. Bylo to podle příslušnosti, dá se říct, že to je zjednoduše. A ten se točí na Liknavě, docela. No... To zabavování těch dokumentů v podstatě je typický pro všechny ty nasazení, no třeba je to nasazení v Sovětském svazu, kdy SD má kromě těch likvidačních akcí, ale za úkol třeba i zabavovat archivy vlastně komunistické strany, aby se získal přehled o funkcionářích a tak dále, aby vůbec získali právě informace, aby mohli analyzovat ten aparát a případně jakoby plánovat nějaké další akce a opatření. To vlastně jak teda pro tu přímou exekutivní potom exekutivní nasazení, pro to zatýkání, tak zároveň pro ty vlastně vypracování těch expertíz na tom daném prostoru, vlastně, jak jsem tady nastínil, šlo o to zpracovat všechny ty oblasti veřejného života, aby ta okupační správa se mohla orientovat a zaměřovat tu okupační politiku tím směrem, tím nejefektivnějším směrem, tak asi. Tam právě byl ten rozdíl mezi gestapem, vlastně tou exekutivou a tím sichrejznictem, který byl z velké části naplňován vlastně akademiky, lidmi, kteří přicházeli z vysokoškolského prostředí, kteří vlastně byli schopni analyzovat data a byli zvyklí pracovat s těmi... Většinou to byli doktoři práv. No, právníci, většinou právníci. No. Podstatě... A byl tam občas nějaký historik. Ale podcházím. Ale vrchního cenzora dělal germanista. Velice, možná mě klame paměť, ale Heydrich udělal tryzno za Štálekera v Praze, že jo? A je to na filmu, co je? Já jsem ten film někde viděl. Ale já jsem ho neviděl teda, jsou z toho... To jsou publikované fotky vlastně, fotky, no. Někomu život, někomu smrt. Já tak Švančera. Bylo to tady. Tam uvádí docela trefně, že si Heydrich vlastně vyzkoušel tři měsíce dříve vlastně roli, kterou pak splnil sám, protože ten, ty kulisy byly stejné. Událo se to no, na hradě, mělo to... Hradní nádvoří. No, hradní nádvoří. Jako byl to samozřejmě uměrně menší ceremoniál, ale bylo to dost podobné, co se stalo pak toho. Navíc máte ještě jedna podobnost. Vdova Štálekrová se sedla taky v protektorátu, taky získala stateček. Taky to bylo málo, menší přece. Jako tady to byla oblíbená destinace pro usazování těch rodin. Obecně tady byla, kdybychom tady jmenovali jedny, ty jména se tady zazněly, tak i poté, co ti muži odchází na východní frontu těch Einsatzkommand, rodin dostávají v Praze. To byla plně ideální destinace. To byly tak pracovité ženy, že ty statečky tam byly? No, třeba Lina Heydrichová měla židovské komando k tomu dispozici, takže jí to šlo samo. Ale tak protektorát byl po dlouhou dobu mimo operační dosah spojeneckého bombardovacího letectva, takže kdo by to nechtěl žít? Navíc samozřejmě kurz byl, měl stanovený říská marka vůči koruně, on stržil levně a dobře. Samozřejmě nabrali si luxusní byty, luxusní usedlosti a tak dále. Technická poznámka, že tohle je taková jako věc, která se sice utraduje, ale která se mnou stranou jako to dovolí tak upřed
předtím byla jedna jako 8 marka, a potom byla jedna jako 10, takže ten rozdíl byl jako 10. Minimálně to bylo takové zajímavé, že jste dělali zvláštní opatření proti hamsteraji, proti křečkování, nebo jak to nazvat. Mimo jiné pořádková policie kontrolovala, že docházelo k vykupování některých komodit absolutní, že se nedali potom na trhu sehnat ani s lístkami. Takže evidentně pro říjské Němce to bylo zajímavé po dlouhou dobu. Jo? Furt tady bylo výrazně levněji, nebo aspoň částečně levněji, a byly tady třeba i výrobky, které už v Německu nějakou dobu nebyly na trhu. To je to srovnáct, ale tamhle... Jak tam bude dopad v tom Kenningbergu, ten rozbeby, víš si to, prosím vás? Tady na to odborní. Podle paměti vlastně posledního velitele Königsberg při tom sovětském útoku došlo k tomu, že se ta část velitelů, kteří tam zůstali, včetně Horsta Böhmeho, snažila vlastně uprchnout a prostřílet se někam k tomu, jaksi k tomu zálivu a dostat se na lodích do bezpečí, a údajně vlastně při nasednutí, nebo krátce po nasednutí na nějaké loďky, byl Böhme zasažen, spadl do vody a utonul. Takže to jeho úmrtí se dá považovat za více či méně jisté, na rozdíl třeba od Weinmana, který byl prohlášen za mrtvého, ale o kterém tady se traduje lecos, to znamená, ať už byl ve Španělsku, nebo je Chile, nebo podobně, u Bernoho je to více či méně jisté. Tak si teď chci zeptat, jestli do rektorátu, kromě všech těch různých policejních jednotek, byly vlastně umístěny také jednotky Wehrmachtu, které by se třeba nějak podíleli na boji proti partizánům, nebo jak to bylo rozděleno mezi Wehrmachtem a těmi okupačními policejními jednotkami v boji třeba proti partizánům? Tak Wehrmacht tady samozřejmě posádky měl lezde, oni přebírají majetky zrušené Československé armády, se stávají tedy majetky Wehrmachtu, automaticky dá se říct. Část to je teda poskytnuto i pro Waffen-SS, část těch kasáren, těch zařízení. On Wehrmacht přebírá i všechny tři výsikové prostory, které tady jsou v té době, Vyškov, Brdy a Milovice. Takže Wehrmacht tady má poměrně ideální možnost výcviku nerušeného s dobrou infrastrukturou relativně, s klidu v zázemí. Ty údaje kolísají samozřejmě, jeden čas tady bylo až 200 000 těch vojáků Wehrmachtu. Na konci války se ty počty pohybují, tuším okolo 88 000, tak nějak. Wehrmacht oproti Waffen-SS, které hrají přece výraznější roli při těch represích, tak je nasazován spíš až koncem války, že počítám Heidrichéru, hlavně ty různé šťáry a takhle. A je nasazován právě proti těm partizánským oddílům. Nejznámější je operace Tetře, Fauerhahn, kde po Beskydech pobíhá 14 000 příslušníků německých ozbrojených složek, převážně tedy Wehrmachtu, pak tedy pořádkové policie a bezpečnostní policie. Takže ta role Wehrmachtu je v porovnání s SS relativně nízká, leč skutečně dochází k nasazování proti partizánskému hnutí, od roku 44 zejména. A jste říkal počet těch vojáků Wehrmachtu, jaký byl počet těch policejních jednotek německých, které tady průměrně v tom protektorátu působily? Zase to kolísá, že bychom se stál k nějakému datu, ale řekněme, že počet příslušníků gestapa, či tedy úředníků nebo zaměstnanců, tam jsou různé kategorie, tak se pohybuje v řádech 1500, tuším, pak to on to asi narostá tolik, mnohem víc narostá, přizvukuje SD několik set, tam taky nejedná se taková zavratná čísla. Oni tady využívají tu protektorátní policii, která má okolo 6000 mužů. Zase na něco použít mohli, něco ne, to není jako automatické. A co tedy jako dramaticky narůstá, jsou počty právě těch příslušníků pořádkové policie. Myslím, že z začátku ten jako okupace ten byl poměrně početné ty složky, tam můžeme odhadovat třeba nějakých 8000 mužů, leč pak to klesá, je to okolo těch 4000, řekněme, ale na konci války právě v souvislosti s partizánským hnutím to roste až na 16000 osob, čili je to nárůst vlastně 14-násobný, což to je jeden z argumentů, když někdo v poslední době se poměrně dost zpochybňuje efektivita toho partizánského hnutí, tak z hlediska toho okupačního aparátu ta efektivita byla značná. Myslím, že po Beskydech pobíhá 14000 lidí a zastřelí 8 osob, tak je to naprostý propadák z hlediska bezpečnostních opatření toho okupačního režimu. Takže v tom vlastně může spatřovat ten význam té gerily. Ona funguje,
samozřejmě těžko to neporovnávat počtem zabitých Němců, tam to jsou marginální čísla. Taký dotaz, když bych chtěl někdo zjišťovat konkrétní jména těch velitelů, třeba té Schutzpolizei, na úroveň praporu, na úroveň rod, jaký by byl vlastně nejlepší pramen tady u nás nebo vůbec? Tak u nás, kromě těch notoricky nespolehlivých mimořádných lidových soudů a podobných poválečných vyšetřováků, tak samozřejmě originální dokumentace se nachází v Německu a nejvýznamnější jsou dva archivy. Jednak je to bývalý berlínský dokumentační centrum, vlastně kořistní materiály německé, co po válce Američani soustředili tady do toho celku a nesou uloženy v Bundesarchivu v Berlíně. Je to fond SSO, SS Offizierakten, čili to je u těch především těch důstojníků, tak máme k dispozici jejich osobní složky. Třeba u těch, čím víš, samozřejmě tím ta složka je zpravidla kompletnější a obsahuje více informací. Samozřejmě čím se jde níž, tak je to horší. Pak ještě tady máme možnost nahlédnout do materiálu vlastně soudního úřadu, čili centrály pro vyšetřování válečných zločinů v Ludwigsburku, kde my, kromě těch výslechů jako takových je uložena i ta dokumentace, kterou se jim podařilo shromáždit. Samozřejmě my se můžeme i opírat o dobové prameny, korespondenci mezi útvary, mezi nadřízenými a podřízenými, různá hlášení, měsíční a tak dále. Takže samozřejmě těch pramenů je celá řada, ale pokud se týká těch osobních personálí, tak ty jsou nejvýznamnější uloženy v Německu. Tady u nás to k tomu nebohat nemůže, jsou i výjimky, ale ty potvrzují tady z toho konstatování. Třeba Štálek, který má hodně neslušnou složku i BME, ale jako nebo respektive v tom se možná v Národním archivu se dají získat určité samozřejmě doplňující informace k působení na území protektorátu Čechy a Morava. To je tak všechno, případně pokud někdo tady má nějakou svoji osobní složku, ale to asi v jednotlivých ojedinělých případech, jak skutečně ty hlavní personály jsou v Německu a třeba ten fond SSO je vlastně nepominutelný při přípravě nějakého životopisu. Je to přístupné? Je to přístupné. To přístupné je to na čtečkách, vypadá to jako kopírka, člověk tam tohle, ty blány mu tam jezdí, akorát ta kvalita je lezdy špatná. Jako je to špatně nafocené, ale přístupné je to bez problému naprosto. Teďka tady Honza tam byl jenom za loňský rok asi čtyřikrát. Dvakrát. No tak, ještě pojedeš. Tak ještě nějaký dotaz? Děkuji za pozornost, že jste tady s námi vydrželi ten složitý výklad. Nebylo to nic jednoduché, ale on to prostě složité je, takže se to nedá říkat úplně jednoduše, než bychom museli přistoupit nějakým velkým zjednodušením. Až zase něco tady připravíme, tak Anička vám to vyvěsí na stránky a budete moct zase přijít nás poslechnout pro velký úspěch. Děkuji.